Ahoj, dneska nebudete věřit, co se mi stalo. Dneska jsem jezdil s traktorem, vozil jsem dřevo a teď jsem zjistil, že jsem nejspíš píchl. Tady. Teď ještě nevím kde, ale v téhle pneumatice. No, tak jsem v garáži našel tuhle sadu na duše, sice je to na kolo, ale budu věřit, že to bude lepší, že to bude držet ani na pneumatiku. No a teď si jdeme opravit kolo. Teď si odšroubujeme ventil. Tam našroubujeme ten toto. Tak. A teď to zmačkneme. Tak můžete vidět, že tady nám už je takové lepidlo. My potřebujeme celé. Ježiš. Pěna. Tak snad se nám to povedlo. Jdem to odšroubovat. Ne, jako s tím. Tak jo, už to máme, teď počkáme půl hodiny, snad to bude fungovat. Kdyby to nefungovalo, tak se uvidíme, a když to bude fungovat, tak už se neuvidíme. Tak děkuji za zhlédnutí, budu moc rád, když nám dáte like a odběr a uvidíme se příště. Mějte se fanfárově, ahoj!